Vybrali jsme takovouhle světlou látku. Je to proto, protože bude vypadat dobře vlastně na každý sedačce. Máme tam pruhy. Tohle bych nechala někomu na kalhoty. Na showroom mám celkem ráda, když vybíráme něco, co je hodně univerzální. Víš, že vlastně jako ne každý má vlastně prostor pro nějaký velký barvy a tyhle ty usměrněný, umírněný tóny tam prostě neskazí vůbec nic. A ta klientka se potom může vlastně vybrat i ten polštářek od Kud Kolejna, nemusí si kupovat motény. Já bych ještě se taky dívala na ten koberec trošku, protože ta plocha toho koberce bude pod tou sedačkou poměrně dost veliká. Líbí se mi, jak potom vyznívá ten rám, tak bych vybrala něco, na co se budeme chtít dívat dlouho. Dobře. Všichni, i zákazníci. Protože to, když je to možné vidět vlastně na showroomu, tak ta představa je pro toho zákazníka jakoby velmi přesná a on má potom klid v duši, že si to vlastně jakoby vybral přesně tak, aby to vypadalo dobře i na jeho terase. Když není zbytí, poradíme se s katalogem a s výrobcem. Schválně přinesu černý antracitový rám, protože to je rám, který má hodně lidí vlastně na baráku, mají okna, mají spoustu detailů vlastně, s tím se hodně často setkáváme. Takže se podíváme, jak to potom kamarádí s tou černou. Budeme předstírat, že je to rám okna. Shodli jsme se na tom, že tohle je super kombinace, je to do béžova, není to hnědý, je to do béžova, jsou to teplé barvy, Molteny stejně nenabízí nic černýho, ani šedýho, takže máme tady trend. Top italská značka říká, že černá šedá je out. Ano, ano.